Ahoj, tady Alžběta a vítám vás u druhého dílu Geek News. Že se díváte poprvé, tak ve zkratce, co vás čeká. Povíme si pár rychlých novinek ze světa technologií a na konci vyhlásíme vítěze soutěže o notebook Asus ZenBook Duo. A jako vždycky, budeme rádi, když nám dáte palec nahoru a dáte si odebírat kanál. To by bylo ale k úvodu, teď honem na novinky. Jistě znáte Spotify. Tuhle službu s úctyhodným katalogem hudby a podcastů využívá na 300 milionů uživatelů po celém světě. 120 milionů z toho jsou pak platící uživatelé využívající takzvané Spotify Premium. To vám mimo jiné umožní poslouchat skladby offline nebo bez reklam. Nyní platícím uživatelům ale přibyla ještě jedna vychytávka. To je tlačítko dislike. Stačí zmáčknout u písniček, které nemáte rádi, a Spotify už je nebude dál nabízet. Podobnou vychytávku najdete i ve verzi zdarma, byť se musíte trochu víc pohrabat v nastavení. No, na to se dá říct jen jediné. Pro boha, konečně! Vědci z Kalifornské univerzity mají program, který učí umělou inteligenci rozpoznat mozkové vlny a převést je na psaný text. Přesně tak. Umělá inteligence si pomocí implantátu přečte ve vašem mozku, jakou větu právě chcete říct, a zopakuje ji za vás. A to aniž byste ji museli vyslovit nahlas. Zní to jak ze špionážního filmu, ale myšlenka za projektem je čistě nesobecká. Technologie by totiž mohla výrazně pomoci v komunikaci tělesně postiženým, kteří v důsledku ochrnutí nemohou mluvit. Vývoj je zatím v počátku, ale i tak dokázal systém postupně získat správné znění vět v 97% případů zhruba z 2000 unikátních slov. Tak jestli mi umělá inteligence začne brzo vidět do hlavy, tak to potěžkoště. U umělé inteligence ještě zůstaneme. Zdá se totiž, že pomalu není nic, kde bychom ji nějakým způsobem nemohli využít. Tak například městské vodovodní potrubí. To je často staré a najít, že místy prosakuje, není tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. Neurální síť, kterou vytvořili v australském Adelaide, se ale velmi rychle naučila vystopovat, kde může být případný problém. Prosakující spoj je umělá inteligence schopná odhalit až s 95% přesností. Ještě chvíli takhle dál a pornofilmy budou muset přijít s nějakou jinou záplatkou, než je prasklé potrubí. Světová pandemie nijak nezastavila vývojáře telefonů. Tedy aspoň co se týče oznamování chystaných novinek. Minulý týden představil OnePlus svoji novou řadu telefonů s označením 8. Ta obsahují vylepšení jako bezdrátové nabíjení nebo výkonnější fotoaparát. Výměnou je ale dražší cena. Růžky vystrkuje i LG se svým telefonem Velvet. Moc informací, krom toho, že má být luxusní, jsme se ovšem nedozvěděli. Opačnou cestou oproti zdražování se vedl Apple. Levnější varianta nového iPhone SE nabízí v podstatě ořezaný iPhone 11 nacpaný v těle iPhone 8. A pokud sledujete Geek News v premiérovém čase, tak hned zítra vás čeká oznámení ohledně nové Motorola. No, není na to zažehnat globální recesi nějakým tím novým telefonem, že ano? Spojené státy jsou momentálně uprostřed koronavirové karantény, což se výrazně projevilo na prodejích konzole Nintendo Switch. Ta je téměř v celých USA vyprodaná. Mimochodem, v Česku konzoly pořád seženete, například na CZC. Svůj podíl na nedostatku konzole má i velmi úspěšné vydání hry Animal Crossing New Horizons. Nakonec tahle sympatická hra, kde rybaříte nebo sbíráte trilobity, je ideální do dnešní nejisté doby, tedy aspoň na západě. Trochu jiné představy má o hře Čína. Poté, co se totiž v Animal Crossingu objevily vzkazy na podporu Hongkongu, čínská vláda se rozhodla hru stáhnout z prodeje. Svůj dozvuk to má i na jiné onlineovky. Vláda momentálně zvažuje úplný zákaz komunikace mimo čínské servery. Po limitování herní doby pro mladistvé je jasné, že Čína z videoherní zábavy nadšená rozhodně není. To byly dnešní novinky. Než se ale rozloučíme, mám pro vás taky výherce naší soutěže. Jen pro připomenutí, v prvním díle jsme hráli o notebook Asus ZenBook Duo. Soutěžit jste mohli tak, že jste napsali správnou odpověď pod video na YouTube. A pochopitelně jste asi odtušili, že správná odpověď je první díl. Tady máme našeho šťastného výherce. Ozvěte se nám podle instrukcí, které jsme dali pod váš vítězný komentář. Velké gratulace! Tohle by bylo pro dnešek všechno. Soutěžit budeme zase příště a taky si dáme nové zprávy z technologického světa. Znovu připomínám, abyste nezapomněli dát odběr a palec nahoru nejen tomuhle videu, ale i dalším na kanále CZC. A já se budu zase těšit příště. Čau!